Jeden z nejlepších současných motýlků v poměru cena výkon, že jo, ne, nestojí to x tisíc a zároveň to není z tržnice, tak je Remington. Ten byl z ocelí 1095 velice oblíbený. Teď dostal ještě verzi z Damašku. Já jsem dokonce věděl složení toho Damašku, ale bohužel jsem ho zapomněl, takže pokud bude možný, uvedeme na stránkách. Stále platí i v tomto případě, že to je jeden z nejdostupnějších rozumných motýlků na trhu. Vzhledem k použitý oceli, protože většina těch motýlů se dělá ze 420 a ze 440 a jakmile někdo nabídne něco víc, tak je to příjemný. Je to prostě klasika. Je to velice klasicky sestavený motýl s tím rozšířením nakonec, clip point čepelí, když tady je to jenom lehký clip point, spíš do drop pointu, ale je to tam vidět, že je to klasika. I s těma záštitama. Jenom chybí klips.